Vás u dalšího výkladu, milí váhy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte problém? Jakoby se s někým sejít. Nevíte, co od té schůzky s tou osobou máte očekávat. Ta osoba jakoby, že se s vámi chce sejít, že vás chce vidět. Na druhé straně ale ta osoba se taky bojí. Ale vy potřebujete začít znovu v tom životě. Potřebujete nějakou změnu, nějakou razantní změnu. Potřebujete, jakoby, aby vám ten vztah jakoby fakt vyšel. Nebo aby to fakt jako prostě klaplo, jo? Že prostě jinak jste schopni prostě už se neseznamovat, nejít do nějakých dalších vztahů, prostě už toho máte prostě dost, jste prostě naštvaný a teď... Jo, takže strašně moc se jakoby spěcháte a tlačíte na pilu a zase tady ten člověk zase jako neví, co si od... Vy ani nevíte, co jeden od druhého máte čekat. Vy mu zase nechcete o sobě říct úplně všechno, protože to si zase bráníte jako svůj poklad, že jo? To si zase střežíte nějaké informace o sobě. Nechcete jít s tím srdcem na dlaní, prostě, jo, abyste zase krváceli, to já vám neberu. Ale u něj, u tohoto člověka to zase vytváří takovou určitou jakoby nedůvěru. Mám věřit, nemám věřit, mám do toho jít, nemám jít, jo, prostě. A teď už ten člověk zase neví. On ani neví, jak je to pro vás jako všechno, prostě to je strašně jakoby prostě důležitý, aby ta schůzka prostě vyšla. On neví, on ví jenom to, co mu řeknete, ale nevidí pod povrch věcí. Nemůže to uchopit, to, co mu všechno říkáte, jak se prostě k tomu stavíte. Do vás je to pomalu jako bojovka, ke který on nemá žádný návod, ten člověk. Kajta zase zajíc mi říká, že když on má strach, takže se má postavit všem strachům prostě. Nemá jít do toho, aniž on by se prostě bál, jo. Aby zase do toho nemá teď takovou tu bojovou náladu a s takovou prostě jako, že to musí jít za každou cenu klapnout, jo. Opět byste se měli zamyslet, co od toho opravdu upřímně prostě chcete a doufáte. A tyhle ty schůzky. Měli byste si prostě víc sednout a víc spolu prostě komunikovat. Jinak to stejně to je skutá. Budou se tam vytvářet zase nějaké domněnky z obou stran, nějaké neschody. A je to úplně zbytečný, mi kajte říká, je to úplně zbytečný, nemusí to vůbec takhle být. Děláte se to sami. Nějaký části, neříkám, že úplně. Ale máte na tom podíl zase oba dva. A je dobré tohleto v zárodku prostě upnout. A všechno se prostě vyřešit. Vyříkat si to. A pak teda plánovat, že se teda spolu sejdete z nějakého důvodu. Já vám budu přát hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.